Vítejte ve výjimečném týdnu ve vědě. Svět stupňuje opatření proti novému koronaviru. Šíření viru světem nabírá na intenzitě. WHO vyhlásila pandemii a i v Česku bude nejspíše přibývat restrikcí pohybu. Koronavirus se navíc rozdělil do více kmenů, i když zatím není přesně jasné, co to pro nás znamená. Temná hmota může být zakleta do polévky z hexakvarků. Nová hypotéza totiž přichází s možností, že 23% vesmíru, který popisujeme jako temnou hmotu, by mohlo mít formu Bose-Einsteinova kondenzátu. Takovou hmotu bychom mohli možná v dohledné době snáze detekovat. Korály v Karibiku udalávají bělení, ale to nemusí platit navždy. Vědci z karibských ostrovů totiž zjistili, že 35 místních druhů korálů dobře zvládalo kritické období bělení mezi lety 2014 až 2017. Mohlo by to pomoct korálům i jinde ve světě. Projekce ale varují, že i rezistentní korály by nemuseli v budoucnu držet tempo s teplotními výkyvy. Objeven mimozemský protein? Možná, ale jenom tak trochu. Výzkumníci totiž uvnitř kosmického kamene objevili potenciální dva řetězce polyglycinu. Říkat jim protein je tak trochu přehnaně optimistické, ačkoliv výzkum naznačuje, že podobné molekuly by mohly v kosmu vznikat a mohly by i na pomoc vzniku života, aktuální objev tak zdaleka není jistý. Odhalena největší známá kosmická exploze od velkého třesku. Extrémní konzumace místní černé díry nejspíše měla za následek také extrémní výron do jejího okolí. Pozoruhodný objev pomohl odhalit i slovenský astronom Norbert Werner, působící dnes v Brně. Justiniánský mor byl možná pandemií menší závažnosti. Jedna z velkých nákaz, jenž měla symbolicky ukončovat antiku a otevírat středověk, měla ve skutečnosti jen minimální přímý dopad na východořímskou společnost. Historický narrativ se přitom doposud zhodoval v tom, že šlo o zlomovou krizi ekonomickou, demografickou i kulturní. Čusbus, tolik k uplynulému týdnu ve vědě, jak ho sumíruje naše stránka Vědátor nejen tady na YouTube, ale i na naší facebookové mutaci a na Instagramu a případně na naší webové stránce vedator.org. A jestli se vám tohle video nelíbilo, tak se dívejte příště určitě znova pro případ, že budeme lepší, nebo mi pošlete peníze na Patreon, ať se můžu zlepšit.